Spočítal jsem si veškeré jídlo a suplementy, který jím, abych věděl, kolik zaplatím kompletně za všechno za celý měsíc. A řekneme si zároveň k tomu i tipy pro vás, pro všechny, jak ušetřit penízky. V dnešní době si stále hodně lidí myslí, že není možný dostat se do formy, protože jíst zdravě a držet nějaký zdravý a rozumný jídelníček je strašně finančně náročná věc. Chtěl bych vám ukázat, že to rozhodně není pravda a za zdravé jídlo se nutně nemusí platit desítky tisíc korun. Pamatuju si na svoje začátky před 10 až 12 rokama, kdy jsem začal držet poprvý jídelníček a pravidelně se tak nějak jakoby stravoval v rámci plánu. Strava mě tehdy vyšla přibližně na 3500 Kč na měsíc, včetně proteinu, kreatinu, vitaminů, minerálů a obecně všeho. Samozřejmě chápu, že dneska už je malinko jiná doba a suroviny jsou dražší než posledně a taky teďka bude ale záležet na tom, jestli vlastně budeme dělat jídelníček pro 50-kilovou holku nebo pro 100-kilovýho chlapa. Bude taky rozdíl, jestli se bude jednat o nabírání jídelníček nebo o dietu. Samozřejmě v obou režimech se jí víc nebo míň. Často mě ale pořád chodí dotazy, kolik mě stojí jídlo a většinou očekáváte, že to bude 20 nebo 25 tisíc korun měsíčně. A musím říct, že já sám dlouho už jsem si nepočítal svoje jídlo a je na čase tohle to změnit. Jsem sám zvědavý, jestli budete překvapený vy, nebo já. První jídlo se skládá ze 30 gramů kaseinu, což je 22,5 koruny. 15 gramů ISO, 14,2 koruny, banán 100 gramů, 4,2 koruny. Vločky 50 gramů, 1,8 koruny a rejžová kaše 40 gramů, což je 7,1 koruny. Ještě k tomu mám 20 gramů medu, 8,4 koruny a 100 gramů kotyže, což je 9 korun. Celý jídlo celkem stojí 71 korun. Jak vidíte, ta nejdražší část jsou rozhodně bílkoviny, čili proteiny. 45 korun ze 71 jsou bílkoviny. A jenom pro zajímavost, kdyby to celý bylo z cottageů, bez proteinu, cena by byla úplně stejná. Přitom proteiny jsou mimochodem podle mě malinko líp vstřebatelný a jsou šetrnější pro naše trávení. Levnější varianta? No, dal by se třeba vyškrtnout med a jídlo by se stáhlo potom o 8 korun dolů a například i rýžová kaše nebo místo rýžové kaše by se daly použít vločky. To by se stáhlo přibližně dalších 5 korun. Každopádně tolik vlákniny bych asi úplně nepřežil a dá se říct, že přesně proto jsem tuhle rýžovou kaši vytvořil, aby tam bylo méně vlákniny a byla šetrnější pro naše trávení a dali se sníst větší bomby v nabírací fázi a dostat do sebe potřebnou energii. Jídlo číslo 2 se skládá ze 110 gramů rýže, což je přibližně 6 korun, játra 180 gramů, přibližně 11,7 korun, dvě vajíčka 10 korun, ananas 200 gramů, což je 8,4 koruny. Celý tohle jídlo je 36 korun dokupy. Jaká by byla tady levnější varianta? Tak asi by se dali vyškrtnout vajíčka a udělat to celý z jater, ale vajíčka tam mám naschvál pro zdravý tuky. Každopádně jídlo jenom z játry by bylo podle mě úplně jedno z nejlevnějších jídel, co vůbec můžeme mít, což vlastně uvidíte v porovnání s dalšíma jídlama, který mám pro vás ještě připravený. Jídlo číslo 3 je zase 110 gramů rejže, 6 korun, kuřecí prsa 180 gramů, což je 21,6 korun, dvě vajíčka 10 korun, ananas 200 gramů, které je za 8,4 koruny a dokupy celý tohle jídlo je 45 korun. Tady samozřejmě bude hrát klíčovou roli cena prsou. Já běžně kupuju kuřecí prsa za 120 korun za kilo v Polsku, občas se mi dokonce podaří koupit i za polovinu, což je 60 korun za kilo a díky tomu by celý tohle jídlo místo 45 korun bylo zase na 36. A pokud nakupujete třeba v Česku bez slevy, tak běžně prsa můžou stát i 220-230 korun a celé jídlo by místo toho vyšlo na 64 korun. 45 x 30 dní, to je vlastně 1350 korun versus 1950 korun. Takže tímhletím jídlem a touhle lepší cenou za prsa jsem vlastně ušetřil 1800 korun za měsíc. Jídlo číslo 4, první varianta bude brambory 350 gramů, což je 4,2 koruny. Losos 230 gramů, což je pěkná palba, 110 korun. A mám k tomu ještě nějaký ovoce, jako například jahody, 200 gramů, což je 16 korun. Dohromady celý tohle jídlo je 130 korun. Střídám to s druhou variantou, kterou mám oproti klasickému lososu dvakrát častějc. A to je potom 350 gramů brambor, 200 gramů jahod nebo nějakého jiného ovoce a uzená makrela 140 gramů, což je 29,5 koruny a k tomu kuřecí prsa 130 gramů za 15,5 korun. Dokupy celý tohle jídlo je 65 korun. Jídlo číslo 4 mě teda průměrně stojí přibližně 86 korun. Losos a makrela je ta
nejdražší položka z celého jídla a pravděpodobně mě pokazí celý měsíční průměr, ale z dobrýho důvodu. Obsahují totiž zdravý omega-3 mastné kyseliny, který totiž potřebujeme pro správné funkce našeho těla, naše zdraví a snížení například cholesterolu a obecně budeme mít prostě zdravější a silnější srdce. Sice tímhletím videem chci ukázat, že můžeme jíst levně a můžeme ušetřit, že je to reálný. Ale na druhou stranu, do čeho lepšího investovat, než do našeho těla a do našeho zdraví. Důležitý je aspoň jíst nějak zdravě, rozumně, než to flákat, jíst blbiny, chodit do restaurací. Když si to vezmu třeba z hlediska pro moje klienty, tak ty víceméně nenutím do žádných drahých nebo nutných potravin. Nechávám to na nich, když jim sestavuju plány. Doporučím jim nějaký základy, dám jim na výběr z mnoha různých druhů, aby si mohli poskládat ten nejlepší možný jídelníček pro ně, aby splňoval základní potřeby makroživin, což je to nejdůležitější, ale aby jim potom seděl i dlouhodobě po stránce chuti, ale i ceny. A například potom i po stránce zdraví. Nechci a nemůžu nikoho do ničeho nutit, ale tyhle ty věci jsou prostě na každým z nás. Každý máme nějakou představu o tom, co potřebujeme a máme nějaký finance, se kterými můžeme pracovat. No a pokud bys chtěl například se mnou spolupracovat na jídelníčku, tréninku, dělat věci správně, dostat se do formy a být třeba i zdravější, jsem tady určitě pro každýho, kdo bude mít zájem. Napiš mě na aleslamka.cz/online-trenér a budu se těšit na spolupráci. Jídlo číslo 5 je úplně stejný jako jídlo číslo 1. A to znamená, že tam mám 30 gramů kaseinu, což je 22,5 koruny, 15 gramů izolátu, což je 14,2 koruny, 100 gramů banánu, což je 4,2 koruny. Mám tam 50 gramů vloček, což je 1,8 koruny, rýžová kaše 40 gramů, 7,1 koruny, med 20 gramů za 8,4 koruny a cottage 100 gramů za 9 korun. Celý tohle jídlo je za 71 korun. No a je čas sečíst si celý den a celý měsíc. Celý den mě teda vyšel na 300 korun a to je teda 9000 korun za měsíc. Berte potom ještě třeba trošičku v potaz, že já mám svoje suplementy, svoje proteiny jakoby zadarmo. Společně s tím vločky, rýži, rýžovou kaši, takže vlastně pro mě reálná cena by mohla být ještě, tak řekněme, o tisícovku nebo o 1500 malinko menší. Celkem je tohle ale 320 bílkovin a 4000 kalorií. Normální můj kluk, klient, většinou jí, řekněme třeba 200 gramů bílkovin a 3000 kalorií za den. Takže kdyby jedl tímhletím stylem, cena by mohla pro něj být okolo 6000 nebo 6000 korun 500. A holky mývají potom třeba 130 gramů bílkovin, 1850 kalorií, takže pro ně by to mohlo být odhadem 3-4 tisíce korun. To podle mě není tak hrozný, určitě to nejsou desítky nebo 20 tisíc korun. Suplementace je pro mě následující. Ráno a večer v rámci vitamínu a minerálů beru dohromady 4 tisíce jednotek vitamínu D3, což jsou 3 koruny. 2 tablety vitamínu C, což jsou 4 koruny, 5 tablet krill oilu, což je 36,5 koruny, 2 tablety hořčíku, 5,96 koruny, 2 tablety zinku, což je 3,38 korun. Třikrát denně potom beru 3 gramy BCAček, což je 11 korun. Rise and Shine beru přibližně obden, takže to vychází přibližně 7 korun denně. 6 gramů kreatinu, což je 6 korun a 8 gramů citrulinu pro zdravý srdíčko a pořádný pumpy a pořádný bomby, což je 9 korun za den. Celkem je to 85,8 koruny za den, což je 2575 korun za měsíc. Doufám, že jsem neudělal nějaký chyby, lidi, je to úplně šílený. Ušetřit by se mimochodem tady dalo tak, že bys nebral vůbec nic z toho, samozřejmě. Ale já se snažím dělat věci poctivě, naplno, drtím svoje tělo každý den ve fitku a mám pocit a potřebu dělat věci naplno a být co nejvíc zdravej. A proto, i když to třeba na první pohled může být trošičku zbytečný, rád využiju a použiju každou pomoc, kterou tady mám. Proto mám třeba i ty trošku zbytečný BCAčka, proto mám i tak ten drahej krill oil, stejně jako ty rybky předtím. Mohlo by to určitě pro vás být malinko více osekaný a v menším množství a bylo by to taky OK. No a když už jsem u toho šetření, připravil jsem s kolegou v tomhle videu přesně pro vás balíček mých top suplementů, který bych vám i mým klientům 100% doporučil jako dobrý základ. Na celý balíček je 13% sleva. No, nekup to. Mrkni na tenhle ten odkaz, samozřejmě ho hodím ještě dolů do popisového pole, abys to náhodou nepřehlídnul a jdeme ještě šetřit dál v rámci základního jídla a dalších typů. Určitě bych doporučil mít připravený jídelníček a jasný plán pro dosažení svých výsledků. Pak už vlastně automaticky můžete mít představu, jaký jídla koupit a pořádně to promyslet předem. Nepřemýšlet v obchodě. V nedávném videu jsme se bavili o typech na efektivní
intenzivní přípravu jídel, odkaz hodím sem. A tam jsme vlastně jako jeden z bodů říkali to, že plánování předem a mít připravený seznam jídel a surovin na následující týden nebo na daný dny je to jedno z nejdůležitějších, co můžeme udělat. Díky tomu, že budeme mít naplánovaný jídelníček, tak nebudete mít možnost bloudit po obchodě, přemýšlet, co byste si možná mohli koupit a vlastně budete umít úplně jasno, co další dny budete vařit. Budete přesně vědět, co vás čeká v pondělí, co vás čeká na konci týdne, v úterý, jakýkoliv den, jakýkoliv čas, a u nakupování se budete držet přesně seznamu a tím se tak vyhnete zbytečným nákupům. Jednoduše budete koupit jenom to, co opravdu potřebujete. Ne jako naše manželky, které tam budou stát hodiny v tom obchodu a koupí 10x víc zbytečných věcí, než je potřeba. Promyslete si a propočítejte si cenu nakupovaných surovin. Losos, krevety anebo nějaký kvalitní hovězí. Je to absolutně super, chutná to výborně, je to fakt parádní asi pro naše zdraví, ale při akční ceně 350 Kč za lososa nebo 900 Kč za tu eko bio hovězí panenku, dostáváme se na malinko jiný level, než například oproti kuřecím prsům. Neřeknu jednou za čas, to by bylo samozřejmě v pohodě, ale když žerete kilo masa denně, tak chápete ty počty v rámci rozdílů, že jo? Potom jde taky samozřejmě určitě o variabilitu, nebo i o celkovou chuť jídla. Rozumím tomu. Losos bude pro hodně lidí určitě daleko chutnější a větší mňamka než kuřecí maso pořád dokola, ale pro některé lidi, kteří prostě jednoduše chtějí ušetřit a zároveň do sebe potřebují dostat požadovaný množství makroživin pro pořádné bomby a výsledky, je kuřecí maso většinou ta jasná volba. Jedna z dalších věcí, na kterou se můžete poctivě předem připravit, jsou slevy a různé akce. Určitě mě dáte za pravdu, že sakra velký rozdíl, jestli pořídíte tu kuřecí prsa za 100 nebo 120 korun, anebo za plnou palbu okolo těch 220. Při mojí spotřebě bílkovin teoreticky 1,25 kg masa denně, to sakra není vůbec malá částka, může to být víc jak 3000 klidně za měsíc. Porovnejte si ceny v rámci jednotlivých značek. Všechny druhy rýže nejsou stejný a není potřeba kupovat vždycky takový ty nejdražší. Například rýžový nudle, fakt parádička, dal bych si je, je to mňamka, je to pecka, ale když se mrknete na tu cenu, bude to malinko jiný level, než když koupíte například 5-kilový balení jasmínový rýže, kterou máme třeba u nás na e-shopu, a uvidíte, že malinko ty ceny se dostanou úplně jinak. A přitom je to prostě rejže jako rejže a nehraje to víceméně vůbec žádnou roli, kromě ty chuti, kromě pár minutek nějaký přípravy, pohodlnosti, lenosti a tak dále, ale ta cena opravdu umí v tomhle udělat hodně. Je asi zbytečný zmiňovat tuhle tu další informaci, ale pro klid na mojí duši ji řeknu znova. Vařte si doma, lidi, vařte si doma, jo, já vím, hele, ne každýho to vůbec jako úplně baví, je to prostě nuda, ale jíst v restauracích a ve fast foodech nebo kupovat si hotový jídla přes nějaký e-shopy, je to absolutně nesmyslný z hlediska dodržování jídelníčku, nebudete to mít pod kontrolou a za druhý vás to bude extrémně finančně drtit, prostě bude to masakr. Nedávno mě například oslovila jedna firma, jestli jim nebudu dělat reklamu, proklik jsem se na jejich web a měli tam slevu na dvě jídla na dva dny, jakoby. A místo 1500 korun to bylo jenom za 1300, takže 750x30, počítám správně, nevím, je to 22 500 korun měsíčně. A to jsem se nedíval, jestli to bylo jídlo pro holky, anebo pro 100-kilovýho bodybuildera. Já bych možná musel dát třeba i dvakrát tolik, fakt nevím. A nechci to zkoušet. Nedávno jsem točil tenhle ten reel s receptíkem na domácí hranolky, kde mě jedna porce hranolek stála 2 nebo 3 koruny ve stejným množství oproti hranolkám z Mekáče. A než se zeptáš, jo, jel jsem do Mekáče, abych si koupil hranolky na 2-sekundový záběr a potom je hodil do koše. Miluju to, co dělám. Zašel jsem si taky na schvál, ale opravdu jenom a jenom kvůli vám. Jinak by mě to samotného vůbec nikdy v životě nenapadlo s mýma holkama na sushi. A zkusil jsem se normálně najíst, jak bych tak nějak jako průměrně chtěl, splnil všechny bílkoviny, byl sytej a tak dál. Celý tohle jídlo, který jakoby tady vidíte, mě stálo 720 korun, protože jsem se musel snažit někde najít toho lososa a ty bílkoviny. Hele, věřím, že jsem to možná malinko přepísknul. Sám jsem z té ceny byl trošku překvapený, udělalo se mě malinko blbě, 5 minut jsem se musel omluvat manželce a asi jsem neměl jít úplně na sushi. Věřím, že některé restaurace by byly trošku levnější. Každopádně 720 korun, no, na 1,5 jídla, protože určitě jsem nakonec byl ještě trošku víc plnější, než jsem čekal, což zase potvrzuje to jenom, že čítování nemá žádný velký smysl, protože vaše odhady a improvizace potom jsou malinko jiný než realita. Tak
prostě nic moc, jako no, nic moc, nejlevnější to nebude. Když jsme jeli nedávno z dovolený, stavili jsme se i v KFC s holkama, protože jsme umírali hlady po celém tom stěhování se. Dal jsem si kyblík kuřecího s rejžej a ten obrovský kýbl měl přibližně 80 gramů masa a asi tak 2 lžičky rejže a stál 140 korun. Když tam většinou potřebuju 250 gramů masa, 150 gramů rejže, musel bych koupit asi tak 3 nebo 4. Takže pro mě normální jedno jídlo by stálo asi tak 450 nebo 600 korun, abych se najedl. Za cenu jednoho jídla v restauraci jste schopni doma uvařit a připravit skoro klidně i celý den, ne-li víc. Místo kupovaných nápojů pijte vodu. Je to levnější a zdravější varianta, kdo by to byl řekl. Nedávno jsem dělal video, kde jsem vlastně za týden vypil 20 litrů zero drinků, což bylo přibližně 2 litry těle těch věcí denně a to piju jakoby 5 litrů vody. Takže za tyhle 2 litry drinků jsem přibližně každý den zaplatil 100 korun, což je 3000 korun za měsíc. 3 litry za měsíc, jenom za to, že budete chlastat vodu. A když budete pít vodu, bude to stát skoro nula. Pokud chcete přidat nějakou chuť, můžete přidat plátek citronu, kousky ovoce, nějaký bylinky nebo třeba nějakou zeleninu a bude to chutnat taky úplně v pohodě. Abych to všechno shrnul, můj celý jídelníček za měsíc se v součtu pohybuje okolo 9000 korun a za suplementy přibližně 2,5 tisíce korun, což je dohromady 11,5 tisíce korun za měsíc. A to jsem profesionální kulturista. Utrácím pravděpodobně 2 až 3x více za bílkoviny, než potřebuje normální člověk a přesto pořád čtu zprávy na Instači od normálních lidí, že i oni dávají 10 až 15 tisíc korun za měsíc. Ukázal jsem vám teďka, že to není potřeba. Krabičkový diety se často pohybují více jak za 20 tisíc korun za měsíc a kdybyste se z nějakého extrémního důvodu pořád stravovali jenom v restauracích, vyjde to... To ani nedokážu spočítat. To nedělejte. Není nic špatného na tom koupit si sem tam něco zdravějšího a kvalitnějšího v rámci našeho jídla. Připlatit si za svoje zdraví. Do čeho lepšího investovat, než do našeho těla. Ale nevyhazujte rozhodně peníze za to, že budete líní a zbytečně si budete kupovat jídla z restaurací nebo si necháte všechno vozit pod nos. Rozumně plánujte, připravujte si věci k jídlu doma, ve správných volbách, ve slevách a přemýšlejte. Budete zdraví, budete se cítit líp, budete hubnout, budete nabíjet a za ušetřený penízky vemte radši rodinku někam na dovču a trošku si tím šplhněte. Dělejte, co vás baví, makejte like a superhuman a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videjka. Dejte mi vědět, co si o tomhle to myslíte, napište mi, kolik vy utrácíte za stravu, ať se podívám na nějaký masakry. Doufám, že ty částky budou menší, než častokrát vidím v mých zprávách. Mějte se parádně a zase někdy příště. Ahoj.